Tak, drazí moji, já vás zdravím. No, dneska hodně prší a já asi na potřetí nebo na počtvrté, já už nevím, se pokouším natočit video na svůj YouTube kanál věnovaný valašské ovci a dílně u Beránka, což je malý sociální podnik, který je navazaný na chov valašských ovcí na naší usedlosti Bludička. První videjko jsem natáčela ráno při pasení, kdy hrozně pršelo. A druhé videjko jsem natáčela v hale, kde máme část ovcí ještě, které se teďkom kotí. A to taky hrozně pršelo a byla tam velká tma. A třetí videjko jsem si říkala, že zkusím natočit v místnosti, která tematicky mi do toho zapadá, do tématu dnešního videjka. V místnosti, kterou jsem věnovala historii valašské ovce. Mám tu různé artefakty a taky nepořádek, protože tahle místnost, kterou nazýváme Bačovská škola, je už asi rok a půl uzavřena. Máme tady v dezolátním stavu strop. Jo, jako on je pěkný, jo, sam červotoč. A tady, jo, tady se podívejte, jako desky. Strop končí. Tak se bojím, aby se ten strop nezřítil, takže rok a půl už to máme tady uzavřené. Nevodím tady veřejnost. A zháním peníze na opravu toho stropu, což se mi zatím nedaří. No nicméně, v té Bačovské škole tím pádem je teď trošku takové skladiště, ale já věřím, že to brzo dáme dokupy a zase bude sloužit svému účelu. A ten účel je trošičku na jednom místě soustředit informace, artefakty o historii valašské ovce, té původní, a především o té novodobé historii, to jest o záchraně Valašky, které se měla tu čest se účastnit, a o lidech, kteří stáli na počátku záchrany Valašky v době, kdy už povědomí o této ovečce pomaličku z paměti lidí mizelo, tak jak postupně z kopců mizela i ovečka Valaška. Já se zkusím někde sednout, ještě nevím kde. A vůbec nevím, jestli se mi to podaří natočit. A tady je hezký obraz pastýřky, ten se mi moc líbil. No, to jsou fotky od Janičky Vybíralové. Takže dnešní video natáčím jako reakci na moc hezký rozhovor s panem farářem Ticháněm ze Slovenska, který jsem vedla včera po telefonu, a my jsme narazili taky trošku na tu záchranu původní Valašky, na linie a na to, jak to všechno bylo. A já jsem si říkala, že je dobré určité informace, které znám, které vím, které jsem se dozvěděla, nějakým způsobem zachytit pro budoucí generace, které přijdou až aktéři toho všeho tady už nebudou, aby ty budoucí generace měly nějaké podklady do toho svého příběhu, který se třeba bude taky týkat původní valašské ovce a oni přijdou až po nás. No a proto bych dnešní video rada věnovala člověku, který v minulém tisíciletí původní Valašku pro nás všechny, kteří dnes tu ovečku chováme, zachránil.
Zachránil ji nejen pro chovatele tady v České republice, ale také na Slovensku. A protože já jsem se narodila ještě v Československu, mám maminku Slovenku a tatínek je Moravák, tak se cítím domovem v Československu. Tak vlastně toto video natáčím jako informaci pro všechny chovatele nejen tady, ale i pro chovatele na Slovensku, aby věděli historii oveček, které dneska chovají, protože je propojena. Tak. Mám ještě asi 13 minut, takže se pustím do vyprávění. Tím člověkem, který si v letech 1984 až 1985 uvědomil, že ovečka, kterou jako dítě vydával na kopcích v kraji, kde žil, postupně z krajiny mizí, byl pan inženýr Petr Šimeček ze Starých Hamer, který v té době, o níž mluvím, již zde byl předsedou zdejšího JZD a tím předsedou JZD Staré Hamry je dodnes. Jeho mám tady na fotce. A on vlastně, se tady zachytl. On se jakoby nemění, on je furt stejný. Jeho atributem je Škodovka 120. Vedle je pan doktor Milerský, o něm budu vykládat v dalším videu. Takže pan inženýr Petr Šimeček, jeho autíčko Škoda 120, v kterém jezdí dodnes a které je v záchraně Valašky velice důležité. A vracím se teda do let 84 až 85, kdy tehdejší předseda JZD Staré Hamry, mladý pan inženýr Petr Šimeček, si povšiml, že ovce, která za jeho dětství a mládí byla téměř na každém kotáru, postupně z krajiny mizí. Byl to zcela přirozený vývoj, protože v té době se postupně měnil způsob hospodaření v krajině a typický způsob chovu ovcí, takzvaný salašnický způsob chovu ovcí v horských a podhorských oblastech, postupně začal nahrazovat jiný systém chovu ovcí a ovce, která do té doby dávala člověku užitek v podobě trochu masa, trochu mléka a trochu hrubé vlny, to je původní valaška, která měla trojkombinovanou užitkovost. Již v té užitkovosti člověku moderní doby, protože se změnil systém hospodaření, přestala výkonově stačit. V době, o níž hovoříme, již systém zemědělství se postupně specializoval, tak jak je k tomu dodnes, a plemena hospodářských zvířat se šlechtila na vyšší užitkovost, a to jednosměrnou užitkovost. Ovce se buď šlechtily na mléko, nebo na maso, nebo na vlnu, ale plemena kombinovaného typu, jakou je původní valaška, vlastně nemohla tomuto trendu stačit. A tak se ta původní valaška také začala zušlechťovat a ovce v té původní formě s těmi původními geny postupně z krajiny mizela. Toho si pan inženýr Petr Šimeček povšimnul a řekla bych, že prostě mu to bylo líto, že ovce, která dala genius loci naší krajině a žila zde více než 500 let, a přišla zde v době valašské kolonizace už ve 14. až 15. století z Rumunska postupně přes Ukrajinu, Slovensko, Polsko, až dorazila do kraje, které dnes zcela přirozeně nazýváme Valašskem. Tomu kraji vlastně dala nejen genius loci, ale také název. Tak bylo mu líto, že tato ovce v podstatě z té krajiny mizí a s ní mizí nejen vzácné geny, ale celá tradice salašnického způsobu chovu ovcí, kultura a vše, co na jejich chov bylo navázáno. Proto
ho napadlo, že by bylo fajn tu ovečku Valašku pro budoucí generace zachovat. A protože jsme v období před rokem 1989, období, kdy v naší krajině bylo socialistické zřízení, tak nejdříve postupoval tak, jak bylo dané tehdejší společností, a to bylo jak bych to vysvětlila, protože to video je nejen pro moje vrstevníky, ale i pro ty, kteří přijdou po nás. V době socialismu, a teď nebudeme hodnotit politické zřízení, to mi nepřísluší, v době socialismu bylo hospodaření takzvaně centrálně plánované. Centrální plánování je plánování, kdy z úrovně vedení politického se centrálně naplánuje, co se bude dít v zemědělství, co se bude dít v průmyslu, co se bude dít ve školství, ve zdravotnictví, ve všech těch důležitých odvětvích. To se centrálně plánovalo a většinou se to plánovalo na 5 let dopředu. Takže pan inženýr Petr Šimeček se rozhodl, že by bylo dobré zachránit původní Valašku a šel navštívit nějakého představitele tehdejší garnitury. Já to trošku tak jako říkám obecně, ale abyste si to dovedli představit. A nějakého krajského tajemníka, dejme tomu, nebo prostě nějakého představitele tehdejší moci. A tu myšlenku mu nastínil, že je škoda, že ovce, která v sobě nese vzácné geny a přizpůsobovala se drsné krajině víc než 500 let, postupně z té krajiny mizí a že by bylo dobré v nějaké formě aspoň částečně tu ovci pro budoucí generace a případně pro budoucí využití v chovu zachránit. To se setkalo s kladným ohlasem, nicméně, jak už jsem řekla, bylo centrální plánování a tak ten nějaký politický pohlavár, kterému se to líbilo, řekl, že to je fajn myšlenka a že se to dá do příští 5letky. Pan Petr Šimeček si uvědomil, že pokud se ale bude čekat, až se zachrana Valašky dá do plánu na příští 5letku, že už může být pozdě, že už nebude co zachraňovat. Protože ovce v původní formě z té krajiny mizela velice rychle. A proto se rozhodl proto něco udělat sám. A tu přichází na řadu Škodovka 120, do které sedl ještě se svým kolegou, který se jmenoval inženýr Švec, to už byl důchodce, a s ním se rozhodl, že objede chovy v Československu, především teda chovy spíše na Slovensku, a zkusí vyhledat ovce v té původní formě, soustředit je na starých hamrech a sám po svojí linii je udržovat v čisté formě. V té době se ještě dozvěděl, že na Zemědělské univerzitě v Praze vyučuje docent Čumlivský, který pro své studenty má živou expozici různých zástupců plemen ovcí, které choval v Lánské oboře, a dozvěděl se, že má také zástupce plemene původní Valašky, takže ho poprosil, jestli by mu nezapůjčil berana, aby doplnil svůj plán o krev tohoto berana. A další 2 berany plamené, jednoho získal ze Starý Hamer a jednoho získal z Piosku u Jablunkova. Takže měl 3 plamené berany a s tím inženýrem Švecem sedli do Škodovky 120 a vydali se na Slovensko, kde v chovech pozbírali bahnice, které
svým exteriérem byli zastupci plemene původní Valašky. Já mám tady taky sešitek, já nevím, jestli to všecko stihnu, ale já mám spoustu takových sešitků, které si vozím na své cesty, kde zjišťuju informace o původních Valaškách. Takže já ještě do toho sešitku mrknu, protože mám i informaci, že jedna bahnice, kterou získal, byla od pana Rogoně ze Zázrivej a jedna bahnice byla od pana Bernarda, to mám tady napsané, od pana Bernarda z Těrchové. A ostatní zbývající tři bahnice už si nepamatoval, odkud bylo, ale pamatoval si, že bylo celkem teda 8 zástupců plemene, z toho 3 plemení berani a 5 bahnic. A těchto 8 zástupců původní Valašky dalo základ všem ovečkám, které dnes můžete vidět tady u nás, u chovatelů, a nejen u nás, ale i u chovatelů na Slovensku. Tak, já už mám jenom asi 2 minuty a 40 sekund, takže rychle musím pokračovat. Když se mu podařilo v čisté formě rozchovat těchto 8 zástupců na 19 kusů, tak navštívil Valašské muzeum v přírodě v Rožnově pod Radhoštěm, kde se pokusil přimět vedení a chlapy, kteří tam pracovali, k tomu, aby Valašské muzeum, které ve svém názvu má slůvko Valašské, nechovalo ovce, které byly, to mám tady napsané, ale myslím si, že severokavkazského typu. No to je jedno. No prostě snažil se, aby Valašské muzeum nechovalo ovce jiné než Valašky. Řekl chlapům, že by bylo fajn, když se jmenuje Muzeum Valašské, aby zde byl zástupce původní Valašky. A zhruba 2 roky mu trvalo, než představitelé Rožnovského skanzenu přijali jeho dar a ovečku Valašku zařadili do chovu v Rožnovském skanzenu. To bylo velmi prozíravé, protože díky tomu se o ovečce dozvídali lidé, kteří zde chodili na různé kulturní akce. A zároveň pan inženýr Petr Šimeček zde chodil ty ovečky stříhat a tak mohl vlastně všechny ty svoje zkušenosti, které o Valašce znal, v tom muzeu sdělovat a navázat taky spolupráci s pracovníkem zdejšího muzea, docentem Teterou, který byl pomologem významným a staral se zde o původní ovocné odrůdy. No a docent Tetera v 90. letech zásadním způsobem se zapojil do záchrany Valašské ovce přes nadaci pro specie z Rada a v tomto období už jsme se do záchrany Valašky zapojili také my. Ale o tom zase někdy příště v jiném videjku, kde budu dál se pokoušet podat informace, jak to s tou záchranou původní Valašky bylo, kdo se na tom podílel a všechno, co o tom vím. Pro tuto chvíli se s váma loučím a brzy na viděnou nebo naslyšenou.